Dobrý večer. Gratulace. Gratulace se do vítězství. Určitý stav tady je kladno. A já si myslím, že mužstvo, jak jsme předpokládali, mužstvo vojenský bojovalo dneska, vysili a bojovali a kolik střel dneska zblokovali buď vlastním tělem nebo hokejkou, nebo do toho ještě šáhli, nebo už je jedno, my jsme si tam sice vytvořili nějaký takový jakoby šance, nebo bývali by to byly šance, kdyby jsme ty dva na jednoho vyřešili líp, hlavně druhý třetině, tam jsme toho měli hodně a nebyli jsme schopni ani ten půl dostat na bránu. Za to jsme byli potrestaní vlastně skoro dva přesilovkový góly, nebo góly oslabení. A pak jsme teda si něco k tomu zase řekli v té kabině a já myslím, že se nám podařilo v té přesilovce to snížit, pak ještě jednoho góla, ale už to nestačilo, protože tam byla taková křeč a zase říkám, i ta poslední šance, kterou jsme tam měli s chlápou, to byla taková tak klasika v tom, taková klasická šance, která nás provázala celý zápas. Poslední vteřince tam někdo se stačil hokejku, kterou jsme trefili, takže nebudeme hledat žádný výmluvy. Kladno nás porazilo dneska budovností a sebeobjevovatelností. Tady bychom měli v každém případě, je začátek sezóny a každý má čas. Má hodně síly, hodně sil, hodně sil. Přece vodní velký přece vydatí a nikdo nechce být na dole tabulce, takže musíme se vylepšit do dalšího zápasu. Já musím souhlasit s Pavlem. Vlastně, myslím si, že o tom vítězství rozhodla přesně ta bojovnost a obětavost našich hráčů. Tam zopakovali neskutečné množství střel, a když ta střela prošla, tak nás podržel Luky v bráně. A dalším momentem byly určitě sehrání našeho oslabení. My jsme tam točili pár kluků a to tam odehráli velmi dobře. Dostali jsme se do vedení 3-0 a když potom Sparta snížila, tak jsme to se ještě zpět.